Pomalý. Ježiši. Adriánko, Adriánko, ahoj, koukej, co mám. Adriánko, Adriánko, koukej, co já mám, podívej. Podívej, mám botu. Koukej, Adriánko, mám botu. Adriánko. Nechci tě fotit, jo. Já, že spí, vidíš to? Nemám tě fotit. Ano. A dáš mě hubičku. Nechoď tam, Adi. My máme asi 11,5. Ne, Adriánko. Tak zkusíme tenhle. Mami. A teď to je jenom, teď si jenom zaje, když si ho mami. Tak holky, máme tam mašinku. Kdo to je, Adelko? Adriano! Adelko, kačenky, honem.
Kdo tam je, Adriánko? Kačenka Bálo. A jde si jim vzít kačenka? Market. Já lezu do lukalu a ty mě netoč. Adi. Fuj. To už je. Pojdeme.